No takže dámy a pánové, dnešní program je teda GTAčko a debata. Klosy, já ti vygooglím, já ti to vygooglím za poloviční dobu, to je jako fakt. No, takže, já už si úplně nepamatuju, co jsme v tom GTAčku dělali naposledy, nicméně. Ačkejte, bych možná... Tak a můžeme pokračovat. Kolo spíše, že před sebou má obří mísu. A loupe brambory. Ačka, doděláme misi pro vás, to mi připadá jako dobrý nápad. OK. Hele, já ti poradím takovou věc, Kolos. Já nevím, jestli si to uvědomuješ, ale jako pokud chceš googlit. Viděli jste to elegantní zaparkování. Pokud chceš něco googlit při škrábání brambor, tak ona se ta škrabka dá odložit, že jo? Paparazzi perch. A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career. A je, námořní bitva. Zásah a potopeno. Chtěl bych měl snajprovku, tak ho sešiju, ale nemám, co? Mám snajprovku. Čekaj, to mě zajímá, čekajte, ty by zajímalo, jestli tuhle tu misi můžu začítovat. Ale nech mi tam tak blbě, že... Aha, no tak zase roluju chat omylem, sorry. Čekajte, já potřebuju ty jo. Já nevím, kdo to vymýšlel. Jo, to je super, hele, chodím po vodě. Nevím, ne, na tom plachta. Kdyby jako fakt zajímalo, kdo vymýšlel v GTAčku... ...to fungování myší, ale je to fakt hrozně na hovno. Čekejte, možná kdybych se mi podařilo skočit ještě takhle sem, a tady dolů ideálně, tak bych možná... Dám tu sniperinu. Čekejte trošičku ještě dopředu. Hele, jak jsem... No. Ale ne, fuk, já to si moc ať. Kruci prdele, furt na něj nevidím. Pi, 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 pi. Aha. No. Já nemám nic lepší na dálku než tady tohle, co? Ačkejte, ale třeba to půjde, když mu ustřelím nohu. Aha. To nejde. No, nefunguje to, no. Je to zaskriptovaný tak, aby to nešlo odsniperovat. No, tak. A jsme zase o něco moudřejší. Tak, kde je ta fízlovská loď? Jo, tamhle. Pa, tudma nejde projít, kruci. Hele Kolosy, jako tohle, hele, to hlavní město, pane Čingis Khan, Mongolska, já bych ti možná byl ještě ochotný věřit, ale jen možná. Já tady koukám, že do této čtvrti budu chodit často, tady... tady je spousta sportovních aut, mimochodem, někdo tu psal, že tuto tu hru hrál, když byl fakt malej, a já se vůbec nedívám, tohle je výborná hra, pořád, jo, samozřejmě, už trošku zestárla, ale, jako... GTAčka 3D Univerza, ty první tři GTAčka 3D Univerza jsou výborný. Čtyřka mě vůbec nebavila. A pětka je fajn, jo, ale... Ta, motherfucker. Musím říct, že vele, GTA 5 je fajn, na tom se všichni shodneme, ale prostě nejde pro mě taková srdcovka. A nevím, jestli kdy bude. No je pravda, že člověk má jisté nostalgické pocity s těma hrama, kvůli trefuju se do něj vůbec do toho krázla? No, nevím. Pocit, to střílí moc vysoko. Nepřesný as shit. Tak jo, trošku se do něj trefuju, trošku ho to hituje. Pomaličku, polehoučku. Zde si myslím, že v této misi má tato loď. Jakoby... Zbytečně, nebo takhle, má navýšenou odolnost. Aby to trvalo díl, že ho sešiju. No. Respektive, kdybych ho mohl sešít tou sniperovkou, aby se všechno vyřešilo, ne, já musím rozstřílet tu loď. Tady tím letím, no nevadí. Víte, jsem se ani předtím nekontroloval, jestli způsobuju nějaký damage, jak po něm pálím. No veda, to šlo v pohodě. Tak já bych potřeboval... Ježišmarja, kde to zase jsem? To je fakt bez prdele, kde to jsem. Aha, už vím. Kde jsem, tady jsem si udělal kolečko kolem
celého ostrova. No, nevadí. Snad tam musí být. A Master Lovel se ptá, který GTA je podle mě nejlepší. Člověče, já mám nejradši Vice City. Vím, že třeba San Andreas je propracovanější, ale prostě Vice City je moje srdcovka, no. Čistě možná kvůli tomu, jak to působí tím 80-kovým dojmem. Kolos zdrhá loupat brambory, tyjo. To by byla dámy a pánové, to by byla sranda, kdybychom teďka... kdyby prostě Kolos odešel a stream skončil. To by byla sranda. Marko, to někdo tak rozhodně... Jako pokud se odměníme o parkouru, tak si myslím, že Dying Light má pak jako výbornou... výbornou tu parkour mechaniku, jo, samozřejmě... Ono se to zase na druhou stranu docela těžko porovnává, jo, dámy a pánové, protože... Dying Light je z first personu a třeba Assassin's Creed z third personu a to fakt jako ten pocit z toho je úplně jiný, ale myslím si, že jako pokud se bavíme fakt o tom běhání, skákání a tak, si myslím, že Dying Light to má udělaný líp. Jo, než třeba Assassin's Creed. Jo, počkej, takhle. A tento způsob parkování lodě zdá se mi poněkud nešťastný, já z toho ještě taky musím vyskočit nějak inteligentně, že jo. Tak. On je blbý, že mě to třeba neportne na břeh a že se můžu utopit, když teďka blbě vyskočím. No tak, potřeba bych nějakou větší vlnu, prosím, ať můžu ven. No. Tak tohle jsem na sebe normálně hrdý, že jsem to dal. A v tom jsou taky třeba ty první dvě GTAčka z toho 3D univerza strašně super, protože člověk se fakt té vody bojí. to je fakt geniální věc. Tak, co to máme dál za úkol? It's my handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called. It's time you met our man inside the LPD. Já do prdele. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions. No, no tak abych tu debatu uzavřel, Marku Tuníku, tak si myslím, že jako fakt nejlepší to má Dying Light. Ale možná se pletu. Možná se pletu. A teďka ty nevím, jestli budu schopný dávat pozor na ČED. Protože tadyhle ta mise, to je fakt jako docela prasárna na tu rychlost, ale počkej, teď máme o čem mluvit. Anglický Čeček píše, že hlavní město Mongolska je Moskva. No, chvilku bylo. Jo, hele, Marko Toníku, plavání v GTA, já nevím, já jsem nikdy moc na to plavání nedal v GTAčku, takže jako, ne. Mě to až tak moc netankovalo, to topení se a... Martis se ptal, jestli jsem hrál první dvě GTAčka. GTA 1 a 2. No, jasně, že hrál. Mně se strašně líbilo, jak myslím, bylo v jedničce, ve dvojce, nebo možná v obou těch hrách, jak když lidi nabíhali, nebo když po mně někdo šel a naběhl na... Kruci prdel, kam to jedu? Naběhl na tu, na... No, videa. V nadzemku, tak ho to zelektrizovalo, prostě, že ho to usmažilo. Pan má vtipný smysl pro humor s těma telefonníma budkama, ale úplně výborná věc taky byla, jestli se nepletu, myslím, že v Rovice to už nebylo, ale v jedničce bylo taky jako strašně zábavný, když jste vyšel, našli bazukou do domu, tak on začal hořet, to mě vždycky kruci do píči práce, to nepotřebuji nutně rozflákat, že tohle je rychlý auto, abych potřeboval taky dojet. A mě vždycky hrozně bavilo, no. Na druhé straně toho zastraného parku, co, no jasný. Pičovina smykuje. Kde je ta budka? Já jsem asi slepej, kde to je. Do píči, ono to někde nahoře, co? No to si se mě dělá... No to je teda past, kurva. No, počkat znova. Kuk sem, no je to na druhé straně toho zasraného, já se tady zblázním. Taky ve dvojce bylo docela vtipný, no mě to mě vždycky přišlo vtipný. No já se a to není, kretén skruvený, to není u toho parku, park na druhém konci bloku. No to je zase na druhém konci tohohle zasraného města, promiňte mi ty výrazy, ale ježíš, Maria, ta hra mě ta dneska trolí.
ne, kudy pojedu, jak asi zase tu dma. Strašně vtipný bylo na GTA 2, že když vás si nepletu zatkli, tak vás potom policajti... Prděle, to pravda, mě tady vysíráš, skurveně. Tak vás potom policajti vyhodili za jízdy z auta. A mě přišlo hrozně vtipný vždycky. Prostě, busted! A potom jelo policajní auto, vy jste z toho vypadli a mohli jste jít dál. Kdo telefonní budku doprostřed nějakého podělaného bloku? Tohle je druhý, tohle je teda jako Central Island. Co to děláš ten kur... Prdele, neragdol, to je postavu, ten model tý postavy mě do prdele zabrzdil, to je fakt prasárna. No to je to, a to asi my si nedáme kvůli té stačce, co se mi teďka stala, promiňte, a to ještě, piči, přestaň smykovat ty. Kraxno jedna. To je, ta hra mě normálně trolí dneska, dámy a pánové. To je 25 sekund, jestli tohle nebude poslední budka, tak jsem v háji. Jeď! Já myslím, že jezdí už metro v tuhle tu chvíli, já nevím. To je stále za průzkum. Ta je nutno koncentrovat, já vůbec nevím. To je 13 sekund. Já vůbec... Piči? Nebylové, kurva, kde ta budka je? Kurva, ne, to je kurva. Pičovina zasraná! Debilnější místo to nemohli dát, co do piči? Vrtele! No jasně, ještě kurva, ještě vysírej hro s tím klikáním do... Piči, proč zasraná, uhořte všichni večuráci, kteří jste... Vy všichni hajzli, kteří jste volili zasraný, skurvený zástupce tohohle města, teď měli ten výborný nápad. Dát telefonní budky na tak debilní místa. A mě vybuchlo auto do piči, to si děláte srandu ze mě. A taky buchlo policajní auto. Jsou viděli jste ty degeny? to je sranda. A je. Dop! A už kurva, do prdele s tím klikáním mimo obrazu. Hajzle zase. No, to bylo náladu, hoj, to co ty vole. Ta hra mě dneska vystírá. Ta hra mě dneska, dámy a pánové, extrémně vysírá. Nemám náhodou bazučku? Nemám. A co kdybych je sundal granátem? Jo, tak to si koluju o 4 hvězdičky, co? Ah, here we go! Myslím, že to dneska zdechnu. A ne, já mám plán. Janej týzl. Já mám plán. Já si to pamatuju správně, tak tady... Jau! Hajzlové jedni. Tak oni se spawnou náhodně, ty fízly skurvený. A moje postava nechce utíkat. Dobrý, to proběhneme. No dobrý, konečně běžíš. Tak, tady si to pamatuju správně, tady je zaparkovaný autíčko. A s tímhle bych těm fízlíkům mohl... Zmrdená hro a... Ta tvoje... Ta zmrdená hra a její zmrdená... Zmrdená... Loka... Její zmrdaný... Lokal... Do píči, v tom autě je mise, no to mám fakt radost do prdele, To je, opověš se ještě jednou špatným způsobem registrovat, kam jedu, ty hovackáro. Mission failed, já vím, ale... to je humor, to jsou humory, dámy a pánové. Bože, já nemůžu, čekajte, já tohleto auto zkusím. Ono totiž, dámy a pánové, to ty FBIáky despawnlo v moment, kdy jsem vstoupil do té mise a jejich auto tam zůstalo. To je vtip. No, není ještě tak moc vtip. Tato je mlze, nevím kam jedu, kurva drát. No jasně, přivedte se dementi. Jedu blbě, co? Jasně, že jedu blbě, já potřebuju... A jo, počkejte, já s těma automa nemůžu do pay and spray, protože to je fízlácký auto. A kurva, dobře, tak dáme si nějaký ten... Jak se tomu říká, sakra, co je tohle výraz, tohle dám? Road rage, jo, ano, správně, road rage.
prdele, přestaňte mě šik. A do prd. Ale obraťte mě zpátky. Ok, tak jsem mrtvej. Oficiálně jsem mrtvej. Aha, tak tudy ma neproběhnu. A dobrý den, pane policajte, jak jde život? Dobrý. Tady zaběhneme za roh. A sakra. Ok, tak jsem tu, vej. No, tak ty mě srovnali rychle, čuráci. Ale policajní, já slyším, v tomhletom GTAčku jsou policajti jako fakt pěkní čuráci, protože oni... Ježišmarad, je to zavírat se ho dám. Tady dali do ruky FBIákům prostě normálně útoční pušky, jo? To třeba v dalších dílech GTA není. Ve Vajsku už mají normální úziky, tady jako nemají tak obrovský poškození. Tady prostě, když na vás naběhne FBI, tak jste prakticky okamžitě mrtví. A zejména kvůli tomu, jak tady prostě jede ten swarm totální, jo, na vás. Tady prostě, jak máte 4 hvězdy, tak tady na vás vyběhne ten policejní swarm. Prděle, ta zasraný auto ani po posraných schodech nevyjede. A hotovo. Dobrý, no nic, já si jedu pro... Molotov koktejl. Si jedu pro nějaké věcičky zdarma tady. OK, koliká ta pičovina ještě špatně zaregistruje tu myš a prostě ta mi prostě spadne. Ty vole, nebo spadne mi na lištu do piči. Nevím, kdo to projektoval, ale... Do prdele, to nemohli to nějak opečovat prostým nebo něco takového, skurvená práce. Dobrý, zpátky k tomu. SCL píši, že u GTA i San Andreas stavil strašně moc hodinu, že by to dneska nemohl hrát. A jak to, že bys to nemohl hrát, je to na tebe, je to už moc starý ta hra pro tebe, nebo? Čím si to vysvětluješ? Čekejte, já se vezmu štít, se vezmu brnčo zdarma tady. Ric. Se nepletu tady někde na tom... Jo, tady jsem na tom baráku, jestli to pamatuju správně, by měl být někde nahoře. Vybavení zdarma. Přemýšlím, jestli jsem tady v tomhletom let's play průchodě byl nebo nebyl. Zjistíme, jestli tady bude... Nečkej, dáme je to, co hledám, jasný. A je tady... Aha, tak jsem tu nebyl. Tak, výborně. Ale jsem přesně potřeboval a teďka ještě jdu emunation obnovit si moji... Zdecimovanou... Já už jsem tak groky, že mě prostě nenapadají žádný vhodný český výrazy. Weaponry, jaký je proto český výraz? Výzbroj, ano, tak. Pane Lesiel, to jsme dělali v GTAčku úplně všichni, to... Konec konců i si pamatuju, tak i Mafii jsem hrál prostě dřív. I Mafii jsem hrál dřív tím způsobem, že jsem... Kdo tady obnovuje to za žádnou závodu? I Mafii jsem předtím hrál tím způsobem, že jsem prostě chodil hrát spíš jízdu, než mise. Tak, abychom měli autíčko, teď to my si zkusme udělat znova. No počkejte, já se musím zase na nějaký sporták, co? No. A vyřešíme. V první řadě vybavení. Dobrý den, pane. Co? Dobrý den, pane, můžete si trošičku s tím respawn... Děkuji. Trošičku rychleji by se to mohlo respawnovat ty zbraně, vážený pane. Trošičku rychleji. Člověk tady nechce celý den pobíhat kolem. No, chleze to docela do peněz, to je taky pravda. Tak bych si nemusel kupovat úplně všechno, co? Ale tak jako to pravý americký patriot si musím koupit všechno. A ještě uzík a jdem. Pitomej chat. No, jako ve Vice City bylo nejlepší se prostě někam vystavit. A blbnout s poldama. No, ještě ve Vajsku, já mám pocit, že si možná trošičku hráči stěžovali, že jsou tady moc těžší policajti. Čekaj, já vlastně můžu je tu dma. Moment, stop, viděl jsem Infernus. Tak pokud si mi nedespawne, tak ho beru. Jo, no, super. Mám pocit, že si, nebo tady je čítah možná tady tohoto. Myslím, že auta hrozně pletou, že tady v té trojice jsou ještě, ne, je to Infernus. Že tady ve trojice jsou ještě dost nevýrazný.
Trošičku to je music. Tak a čekaj, teď si ještě doháj vzpomenout, kde je ten pitomý pay and spray. Jo, tamhle, jasný. Zajímalo, proč si mi nezobrazuje na minimapě. No, a to je detail. Já, že jsem levej na misi, tohle byl první fuck up, co jsem udělal, o čem to ten člověk mluví. Da drako. Zatraceně. Tak výborně, tak. To bychom měli nový engine. Půjdu si tu muziku. Chci to auto hlavně moc nerost... Čekejte, jak se... Ne, čekejte, tu ne. Aha, no, co jsem říkal o tom nerozjebání si auta. První, co se mi stane, že okamžitě potkám tyhle dva členy tyhle kartelu a našijou to do mě, tak znova. Já už vím, kurma se jede zásukou, dobrý. Normálně bych skočil, ale teďka bych s touto potřeboval ušetřit, protože sportáky jsou v GTAčku a zejména ve trojce prakticky snadno zničitelný zboží. Tak, tam bude moc smykovat ten krám taky potom. No, to zjistíme. Všechno podléhá nějakému výzkumu. Tak, a kudma se tam jede? Ne, tudma ne. Jasný. Já očkejte, už si vzpomínám, kudma se tam jede. Člověk musí... Je to tou debilní oklikou, že jo? Ne, počkejte, tudma možná taky ne. Sakra! Jo, počkejte, dobrý, už dobrý, už. Už se to chytilo. Ne, kurva drát, hovno, tudma se jede k fízlům, už si vzpomínám. Šma, jak jsem blbej, nebo jaký, ne. Já jsem blbej, úplně jednu tudma se tam jede. Jo, Radovánku, to je úplně výborný nápad, jestli nechceš rozjebkat auto, tak jet v protisměru, to je fakt výborný nápad. A tak co, stalo se. Tak, to je taková malá odřeninka, to se nic neděje tady. By mě zajímalo, proč lidi, když jedu v protisměru, tak proč mi cíleně vyjíždí do cesty. No, a jsme zase tady na území gengu, na ty já mám... Dneska je špatný den. A jasně, že na ní budou střílet, to je výborný. Bych měl předcházet potížím a prostě rovnou přijet, když je uvidím, že? Členy toho kartelu. A teda, tak půjdeme si to přestříkat, tohle barva se mi stejně nelíbí. Sadkiller, tohle jméno jsem neslyšel už hodně dlouho, člověče, už hodně dlouho. A jahodový... Imbus, no to je hustý jméno. Jahodový imbus je s námi. Tak, a teď. Kudma se kruci prdel jede dolů, protože já si to furt nepamatuju. Nejsem stavěnej na tento způsob jízdy. Já očkejte, tudma, jasný, jsem blbej, jak daleko vidím. Hele, setkil, no tak ano, čistit chat, já už to nebudu jezdit opravovat, stačí. Čistit chat a napravit to přímo do kandelábru, jsem celý já. Jo, ještě to naparkovat do stojícího auta, to je výborný nápad, to je fakt dobrý. Tak, jo, prdele s rádiem. Tak, už to, jak říkám, už hodně let to nepoužívám. Je to člověk, který byl znám pod tímto jménem, pane Sutcliffe, ale už ho nepoužívá, tak jedem. Čekaj, chci nějakou muziku na to. Chce muziku, ježišmarja. Dejte mi pushing to the limit. A mě vždycky nabije pozitivní energii. Což je blbý, protože tato nevím, jestli je úplně moudrý. Protože teď jsem byl v Praze a Praha je na našem Corona Chan semaforu červená. Kreten, co neumí jezdit, kdybych měl... Jsem přiválcoval fízla, to je No to je výborný, kurva! A aspoň to bude dobrodružný, hele. Kvůli jednomu pičusovi, který neumí řídit, tyhle, kdybych nespěchal, tak vystoupím a prostě mu rozstřílím prdel na stračky. Kde je ten posrat, jo, tady? Až tamhle je kurva na... Posraná minimapa, posraný život, posraná práce.
Ale fízlové, jděte do prděle. Jděte do prděle, strčte tam ty svoje pendreky. Spíčená práce. Spíčený lidi v tomhletom spíčeným městě, který neumí řídit. Já to vidím, ale jestli to misi posledu, tak to vidím na další road rage. Ne, ještě už, tak to vidím na další samopalnej rage, protože ty vole... Aha, kurva do prdele! Neumíš řídit, ty pičo, skurvená! Jasně, zdržujte mě, vikundy. Zdržujte mě, já mám spoustu... OK. Fucking enough. Co mi můžete vyzmrdit? Podle mě můžete. Tak. Až z dole zasrany. Mi se nejde hrát, kurva. A co se to stalo? A jo, ty jo, hasiči, ty vole, dobrý. Hasiči v pohotovosti, já přes ty skurvený stromy nic nevidím. Ty vole, kde jste se tady vzali? Kdy jste tady ti kokotis naspawnovali? Si prdel hajzlové vodolny. Tak. Granát. Nážerte granát, čuráci, to máte. Ha! Ha! Vidíš, tak je to odpadlo, dementy. Granát vybuzný, tu máte granát. A je. Hajzlové to napadou přímo do mě. A když jim to bude do ksichtu. Ha! Taky to usmaží všechny. Takhle se mi líbíš, radovánku. Takhle se na ty čuráky musí, dobře ty. A do prdele. Šup. A pryč. Ha! Já jsem to vybrednil, dámy a pánové. Takhle se musí na ty zmrdy z FBI. Nechat je přijet blízko, hodit granát a zdrhnout. A furt čekat na tu další hvězdičku, kde je? Ale je fízl. Tak, použijeme si tu samou taktiku. Proč ten granát nebuch? Jak je možné, ten granát nevybuchl, to nedává smysl. A mi se zase rolnul chat, kruci prdel. Čekajte, mohl bych? To je dost dlouho, než se šiju, co? Píče, bych potřeboval bazuku, ale... Bazuku si můžu sehnat snad až od Phila. To já strašně dlouho, než je likviduju. Takže potom Phil, ten, co má tady vzadu, ten... Šmec, už ti dvě helikoptéry, jo? Tak ty na mě nešetřej materiálem. A mám to dává smysl, asi mi teďka odpálil úplně všechny jednotky, které proti němu mohli vytáhnout. Granát, zmrdi! Granát! Ajajajajaj! A do prdele. No, se spawnuli za mnou čuráci, viděli jste to? Neuvěřitelný. Tak. Velmi se, ano, dámy a pánové, velmi se omlouvám za tento příval z prostých slov, ale dneska se mě ta hra očividně snaží nasrat přímo extrémním způsobem. Nic. Jebkám na to, kuknu se stejně nějaký sporták a nebudu se teďka ozbrojovat na tuhletu misi, to stejně nepotřebuju. Budu dělat tady tuhletu misi a potom si seženu nějaký kvéry. Tak, nějaký sporták by to chtělo šlohnout. Všem, kde nějaký jezdí. No i tady bych to býval byl uložil. Myslím, že se nepletu sporták, no oni jezdí kolem letiště, jezdí sporťáky v GTA trojce a to je mi hovno plat. Promiňte mi ten výtaz, to je mi prd platný, protože k letišti se nedostanu. No, já budu to myslí plnit v autobusu, to je tady chytrý. Já už vím, kolem toho parku jezdí hodně sporťáky. Tak to uděláme z toho nějaký kolečko a jenom nějaký sporťák. Vlastně, limuzína to je dobrý znamení, když jde limuzína, tak to bude určitě nějaký sporťák. Kruci prdel. Jo, plně to v limuzíně to by bylo fakt chytrý. Názvy zeleně, jo, ale zrovna, a vydá, zrovna tady jeden sporták jede a myslím, že je to zrovna číta. Co se nepletu? Jo. Tak pecka, berem. To je ale teplá stanice. Ta hudba je, říká něco ve stylu běž a zapal nějaký barák, to není nic pro mě.
Na tohle mám v krvi málo extáze. Je rok 2000 v této hře, ne 1980. Něco jiného by tam nebylo. No, keci. Co kdyby zdal memes, které tě nikdy nenasírají? A je nuda nenechat se nasírat. Hele, pane Zeroč. To je fakt polský, by se to tvoje jméno četlo Zeroč. Jak to dopadlo? No, tak podle očekávání mě to šouplo do liberalismu, protože to ještě počítá původní liberalismus, což je pravda, já se stotožňuji s původním liberalismem ten politický, u toho politického kompasu. Ale ekonomicky mě to šouplo mírně doleva, asi o jeden a tři čtvrtě bodu, protože ta hra moc nerozeznává... Ah, minerálka. Ten test moc nerozeznával, jaký regulace průmyslu mám na mysli, jo? Mě to šouplo mírně doleva kvůli tomu, že jsem řekl, že jsem pro regulace. A já nejsem pro regulace v tom totálním slova smyslu, ale jenže jo, pokud se bavíme o životním prostředí. A teda pochopitelně, pokud jde o nějaký protekcionismus, když by třeba americký trh vstoupil k nám, tak nás to semele, protože prostě, well, je to moc velký trh na nás, jo. Tak nějaký regulace tomhle diskusu zapotřebí, tak a teďka to dělám chytře, teďka pojedu tudy. Ne, počkejte, tak tudma se měli minulá, tady někde byl ten spíčený šofér, co neuměl řídit, že jo. Jo. Ne, vlastně ne, já jsem měl po ulici vedle, haha. Jsem na nějací spíčený šofér, rada nemluv slušně. Jsem na mě nějací zamrkvení šoféři nepřijdou, tak. Zatím to probíhá dobře. Ne, co tu děláš, debile? Sem, dopředu. Hele, Kolosy, ono to často vychází jednak ku příkladu, že měníš názory podle toho, co se zrovna děje ve světě politicky. To je jedna věc, proč ten politický kompas může vyjít jinak. A jednak taky záleží na tom, jestli si děláš furt dokola ten samej. Nebo i ne, jo, protože různý kompasy jsou různě obsáhlý a pokládají ty otázky různým způsobem. Takže... Prdele. Piče, Pardon. A ta misa je prostě strašně iritující, to je jedna z takových těch legendárních. Když přísahám bohu, když jsem to kdysi hrál solo, tak jsem to dal na poprvé. A to je tím, že se soustředím na věcí najednou a nemusím... A řeším chat a tak nějak. Mhm. No problému, tak rejdneme Melichárka. No, jedu to samozřejmě tou nejhorší ulicí a ta auto pochopitelně jako píče jako demen smikuje, jasný. Asi mám ještě lepší čas než předtím, takže asi dobrý. For now. Co jsem to chtěl ještě říct? Už nevím, sakra. Naprosto ten politický kompas, hele, dělal jsem si politický kompas, jako pro, že jo, americký politický systém a vlastně ve dvou těch testech byly ty otázky koncipované jinak. A jednou mi vyšlo, že jsem víc pro republikány a jednou, protože jsem víc pro demokraty, jo, protože to... Jeden ten test se soustředil víc na ekonomiku a ten druhý test se soustředil víc na společnost, jo, tak co z toho může vyjít? Aha, no to je... To není moudrý, je tu, když jsou ty zadělání kartel membři, ale dobrý, myslím, že jsem to, pokud teďka nebudu mít nějakou velmi ošklivou, to piči, zrovna o tom mluvím. Pokud nebudu mít teďka nějakou velmi ošklivou nehodu, jako je byla třeba tadle, do kerdele. Naučte se řídit, vy smrdi! Když se pohybuje po silnici nekontrolovatelně auto, tak máte uhnout, dementi zasraní. A myslím, že tohle by měla být poslední budka, ne? Jo, díky bohu. Tvá. Čumíš, debile? Tohle zase. Tohle, počkejte, lidi, já to vidím, až se dostaneme na ten třetí Island. Tak, to je Island, já jsem debil. Třetí Island. Mám se do té třetí části města. Tak udělám to, že, počkej, tady myslím pod tím mostem, jo jasně, tady tohle to se vidíte, jakou mám paměť. Jo, tak uděláme, dámy a pánové, to, že já prostě, jeď ty krach, že si půjdu ukrást tank, jo,
udělám si 6 hvězdiček, ukradnu tank a pak prostě udělám obrovský road rage a budu ničit prostě všechny auta v tomhle zastraném městě, protože mě se... sejou. Rokovnička pro radovánka. A ne, já mám super nápad. Já udělám tu misi a pak tady tu brokovnici vyprázdním do kolem jedoucích aut, protože můžu. Just because I lost a few partners, those suckers from internal affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer, but I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me. Fakt jo, Lesi, ale jeho modi to zabanovali. To... Co tam bylo tak na serii blbečku? Co tam bylo tak hroznýho, že to zabanovali? Tak, tady máme teda, sráč. A máme další mise. Tak, a co jsem chtěl udělat já? Jo, já se tady jdu savenout. To za A. Ať to tu zadělanou misi nemusím dělat znova, protože to je rány, jako jo. To bylo až na třetí pokus, stačilo. No, napravda, taky Kolosias, to jde o to, že jo, taky asi jak moc člověk to souhlasí, nesouhlasím dává, tak. Ačkejte, já se musím pomstit, nebo ještě přesně řečeno, musím si jít uklidit na nevě, takže pojedu tady do téhle té zóny s tou brokovnicí a trošku si užiju tady. Tak, mě to, jo, tady. Tady jsem měl hotovej trigger z toho, jak ty lidi řídějí. Ha! Road rage. Hele, když je zelená, tak máš je debile. Ha! Dvě řachy z brokovnice a stačí to. Ty kokot v limuzín. Tyhle vidíte, jak ta brokovnice OP. Já si dvakrát vystřelím to do auta, ono to buchne. Učím to na to. Bum. Au! Chlape! Hoj jo! Dáme si duel, hajzle. Ha? Ha? Ale je vlhkej set Black Lives Matter, dámy a pánové. Pohněte s tou dopravou. Vidíte? Takhle se řeší ty ucpaný města. Prostě se to pročistí, tyjo. Já jsem genius. Kde je moje Nobelovka za fyziku? Já jsem vymyslel matematicky úplně přesný způsob, jak vyčistit ucpaný města. No, tak. Vypadně asi jdu pro zdravíčko a štíteček. Ritz. A už. Ole, jestli pak to nejsou na straně fízly. A, pojďte ne... Aha, jsem si myslel, že přežijím fízla, on to nebyl fízl. A, to se stane. Taky mi přijde vtipný, jak... Ta agresivita těch fízlů exponenciálně na... Jo, to je to slovo, jak jsem si nemohl vzpomenout včera. Exponenciálně. No jak ten jejich hněv exponenciálně narůstá podle toho, kolik je tam těch hvězdiček. Dobrý, no. Sjedu pro svoje... Schválně si s tím autem ještě stihnu přijet do Pain and Spray. Než ho tady jako ten kokot rozflákám. Tak počkejte, tady jsou moje věci, které chci. A ona je 45, to bychom mohli dát ještě jednu misi, lidičky. Tak, děkuji, vím, že brnčo bych si mohl koupit i v ammunitionu, ale co bych utrácel. Tady mačkáš mi auto, debile, to je taky dobrý. Hele, Lesi, ale jako v tom, z tohohle hlediska jsem v tom, na tom mnohem líp než Agraelus, protože moje temné stránky všichni znají. No, vlastně jo, to bude možná tím, že nemám žádný světlý stránky, to bude možná tím. A je. Ještě karteláci. To je. Ne, pozor, furt to auto nebuchlo. A, už je to tady.
Kvůli kartelákovi, no to je milý. Mám čím opětovat palbu? Nemám čím opětovat palbu, to je špatný. Já mám pocit, že teďka to fízlovský auto mi zachránilo život. Jo, počkejte, ale mě zajímalo. Jak si sít na dvě hvězdičky, ne? Mě zajímalo, jestli s tím. Já vím, že to nejde přesprejovat, ale jestli to půjde, protože oni nešplíchají policejní auta. Ale co taxík? Šplíchnou? Ha! Fucking awesome, dámy a pánové. Tohle bylo fucking awesome. Hele, Pingu je tady. Hele, Pingu, kdybys tým nebyl, tak... Tak já napíšu, že není, teda jako pravda, že jsem nenapsal ani, že by byl, ale tak myslel jsem, že to dojde. Pardon. Se omlouvám, dobře, tak jsem chtěl dát nějaký nezávislý odpočinkový stream. Dobře, ne, píšu si, dobře. Upozorňovat vždy. Tady slyšeli jste ho, nepotřebuješ žádnou průkazku, vypadá, že ti můžu věřit. Tohle to říkáš chlapovi, který před chvilkou vyprázdnil několik výstřelů z brokovnice do kolem jedoucích aut. Ona, čeče, to je Amerika tady tohleto. To je těžká Amerika. V obchodě s kvěrama po mně nechcou žádný ID. Děkuju. Nikes. A by mohlo stačit. Prozatím. To čo mi ty dementi, to jste v životě neviděli taxík nebo co? To ale... Teďka tam hodit... Ok, já neodolám. A bude multikill. Ha! Ulala. Je to, jak je to raporcovalo. Mohle nešlo odolat tomuhle multikillu, dámy a pánové. Zdravím slečnova, počím si vaše auto, jen na chvilku, jenom potřebuji tady malinkatý kousíček, doje takhle sem. A vidíte, ani jsem to auto moc nepodrápal. Třísk. No dobré. Jo, já to ohlásím, já jsem dneska chtěl vložně relax stream, takže tak. Marie and I have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed. Aha. Kciandle, my si vůbec nepamatuju. Ale my si absolutně vůbec nepamatuju. Ačkejte, odřený auto, nepojedu přece v odřeným autě, kluci. A ne, dobrý, není to odřený. Ne. Jediná písnička, kterou tady chci slyšet, je Pushing to the Limit. Kterou mi ta hra nedá, takže smolík. Dobrý. A já si vůbec, dámy a pánové, nespomínám, o co jde v této misi. Tady můžu, že si vzpomenu, jak přijedu blíž, ale vůbec to nevím. Někoho sledovat nebo něco takového? Asuka napsala tam nějaký sledovací zařízení nebo něco takového? Čekej, kdo je... Lesti, ale chceš tvrdit, že jsem někdo jiný? To je skoro urážka, pane. Třísk. Tady fízlové se mě furt drží. Co jsem udělal tak velký, že se mě furt drží? Jsem někoho krouhl nebo co? Aj. Tady ho máme. Aha, já mám zdamageovat. No, tam se na to vzal výborný auto. Dobrý, mám 700. A do piči. 4 hvězdy k tomu, no to je... OK, no, tak jako děkuju pěkně, to jsem... Jako to bych... Třísk, to jsem přesně potřeboval. Ha! To buchne.
Jedu, a je ten hajzl, tamhle běží. Ric. Počkej, ty mě to jako zrušilo ty hvězdičky. Toto si děláte. Hele, hořící policajti. A do, no tak tolik mému autu, nevadí. Jestli nebuchne ten Infernus, tak si ho, on odejde, nevadí, šel hnusí jinej. Tyhle, tohle bylo moc pěkný, že se teďka stalo. Já měl nějaký sportáček, já bych potřeboval, čekejte, vlastně myslím, že Banshee bývá dole u kasína. Tak tam zajedem. Hele, přijám vtipný, že si fízlové nevšimli, že jsem někoho, než jsem někomu šlohl auto, to je jedna vtipná věc. Další vtipná věc je, že oni stojí před vrakem vlastního auta, to je krásné. No prosím, a tohle si všimnou. Krádež auta, to je všechno v pohodě. Ale přijet člověka, to je velký no-no. Oni se pak převrátili, degeni. To je pěkné. Nějaká míň porno hudba by nebyla? Who's on fire? Banshee, paráda. Čeče, jak jsi mohl vyautovat prvním odpalem, to si tefl rozhodčiu, nebo co, Pingu, pro boha. Hele, Pingu, nejlepší, co můžeš v baseballu udělat, je normálně prostě odpálit míček a pak neodhazovat pálku, ale běžet s pálkou. A když si někdo připlet do cesty, tak ho tou pálku mrdnout po hlavě. Nejlepší řešení, a počkejte, vlastně já už Asuka už pro mě nic nemá. Tak si mrkneme, co pro nás má Missy Kench, vlastně, to je Japonec, jo, tak to je spíš, jo, Kenji-san, ano, tak co pro nás má ten Plešoun. My sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a guy Jin can offer anything but disappointment. To je pěkně narcistický, ty vole. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial. He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point. No ale má tady, ty vole, pěknou zahrádku, o tom žádná. Tak, moment, já nemám nahoře OBSko, tak lepší. Tak, ukradni, no tak to je, wow, to je, ukradni fízlovský auto, to se příště činou hůř dělá. Zkusím přijet pár lidí. A když mám jednu hvězdičku, by si nějaký policajní auto mohl spawnout, ne, nebo ne? Aha. To se nic neděje. Nevadí, přijedeme ještě pár lidí. No tak. Většinou se Myslím, že někdo telefonuje, Františku. A kde jste ten jump tady? A, dvě hvězdičky. No, tak jsem si musel vyblat dvě hvězdičky, abych... No. To vám to trvalo, vyblbouni. Tak, vypadněte z toho auta. Trošičku se... To je... A má docela přesnou mušku na fízli teda jako. Takhle se to dělá. A jedem. Rikni policajní autobombou. Není problém. Dopadně například si měl zbavit těch fízlů. A ono je samozřejmě problém. Hele, co si určitě všichni pamatujete, co jste hráli GTAčko. Alright. Že když pojedete takhle, tak je to shit fuck. Když pojedete takhle s policejním fárem do... Si děláš prdle, že jsem to fakt převrátil. No, to je výborný. To je výborný, kurva. Nevadíš, ohnem jiný. Dneska nemám svůj den. Dneska fakt nemám svůj zasraný den, ty vole. Jak já věděl, že do té Prahy nemám jezdit, to mě přineslo něco mou smůlu v tom GTAčku. Ale tak zase u standy bylo fajn, tak. Tak. A počkej, tak jo, dobrý, hele, pakže je policie rasistická. Jsem tady kouhl černocha. A stejně to policie... Tady vypadnete od toho auta, vy malí buzíci, nebo nevypadnete?
Jsem konečně, ty vole. To já po nich nechci moc střílet, protože mi to hodí další hvězdy a to já nechci. No. Aspoň můžu říct, že rozhodně nemám nejhorší řidičské schopnosti v celém Liberty City, protože to je očividně horší. Tak, čekaj, po mě ten fízel nezabásne. Ne, nestih to. Ale o malinký kousek to nestih zmetek. Tak, obrně, a tak už se ti fízly despawnovaly, tak říct, despawnly. Tak a teďka. Tady kurva drát nepřevrátit na té píkačovině. Tak hele, když já jdu takhle sem, mi to napíše tohle. A to vůbec nevadí. Já na to autíčko, když jsem tady nahoře. To si děláš ze mě prděl, kurva. To nemá období tady tohleto. To nemá období, kurva. Kdo to sem dál do píči? Já se po... Okej. Nic, jebat na to. Já prostě... Mě to nebaví tady. Mě to prostě kurva tady nebaví. Já mám nějaký kvěl. Já prostě u toho auta... No, vystupte vy zmrdi. Vypadněte z toho po... Mhm, jasně, zase klik bokem. Díky moc, hro. Vypadni. Počkej, se tady vzalo tolik hajzlů najednou. Vypadněte od tohohle auta, vy zmrdi. Je mi fuk, že na půl rozjebkaný, já si ho beru. Tak, jestli se zase převrátí, nebo nějaká takováhle píčovina. Tak budu velmi nešťastný. Počkej, já tady nevěřím vůbec ničemu už. Tak. Dobra, teď se musím zbavit těch... držte hubu, já vím, že potřebuji policejní auto. Držte hubu, jo? Hele, držte hubu. Kurva drát, jak já bych, promiňte mi ten výraz, já bych tak strašně rád sestřelil ten vrtulník podělaný, ale čekejte. Až budu mít... Jo, ta muzika se této situace výborně hodí. Až budu mít bazuku, tak sestřelím každý vrtulník, který uvidím. Za co jsem dostal jednu hvězdičku do háje? Můžete mi to vysvětlit, prosím? Jsem dostal jednu hvězdičku, jen tak zvolej do pytle. Nedává smysl. Tak, dobrý. Teďka s tím autem bych měl jet potom opatrně. Za A, abych ho nerozjebkal. Přestaň houkat, ty sračko. Tak, abych ho za A nerozjebkal. Za B, abych se nepřevrátil po třetí. To já jsem asi po cestě na styd. Nebo jsem možná na styd z toho, jak jsem spal v tom Vistandově studiu, no, tam byla docela zima. No, nevadí. Ale jako, tam má fakt pěkný studio, dámy a pánové, to se vyplatilo tam spát. A da, tyhle. Je, co jsem to říkal s tou opatrnou jízdou? Opatrnou jízdou? No, jako tady se radši přibrzdím. Nechci tady tu podělanou anabázi s cescháním podělaného policejního auta dělat znova. Tak. Nebyla ta odbočka, ne? Sakra. No, výborně, tady to je. A už vidím, jaký kam mám jet. A vidíte, že si to pamatuju správně, kde sídlí fízlové, že to je tady. Čekajte, tady nějaký, balíček z překvap... Někdy dělám dojemy sám na sebe. Vis Mafia 2. No, jasně, se můžu... To je dobrý, tady je hvězdička. Policejní stanici, to je dobrý. Slyším, jak někoho mlátěj fížlové, jste teda ostry. Tak. Co tady? Oh, jo, to je na čas. To měla buchnout. A vidím, že chcete mince. To děláme misi a dáme se od toho. Nebo jeden pane Šíňan. Kurva drát, tady to vypadá. A no, padáme odsaď. Bude chtěl nějaký odvoz. A vezmu si tady tohle. Nasledl jsem tam ten... A do... Hro.
Kurva. Když mám aktivní okno, chci mít aktivní okno. Jo, dobrý, si tam ten blbeček, fajn. Tak. A tady ta mise je nějaká divná, dámy a pánové. Tak jako za umělá inteligence se fakt snaží dostat to statně i přes zeď. To je vtipný. A další vtipná věc prostě je, že tady... mám v cestě tohle. To mi výrazně usnadní ten problém, že? Hodíme ten úplateček, ten všemnatý úplateček pro policii. A problém vyřeším, tak. A mi to říká, bych jelo pay and spray, což je vtipný s tím autem, ale... no, jedu bez tak blbě, co? Nebo jako jedu dobře, a tady je to směrově, a tady je to poněkud z cestny. Tak, a právě jste pochopili, proč jsem si vzal svoťácký auto, protože je těžký. A to se mi teďka postojí do cesty, ten prostě poletí. Já, jestli se toto svoťácký auto teďka převrátí, tak se fakt naser. Tutut. Tohle je klasika, tutut. Ne, fakt tohle. To mě třeba taky šelně bavilo i třeba v GTA 5, že tam byla trošku už jako samozřejmě pokročilejší fyzika. Tak vyloženě fakt ukrásněte těžký auto. A do těch fízdů najíždět, no. Ani blbečkové jedou za mnou, tak to já budu muset asi hezky pěkně vystřílet. Proč si prdla nic nevidím? Ten druhý. To já mám zmetek. Co to... můžu prosím vědět, co dělá moje postava? Takhle se z toho nestřílí, pro boha. Je tuhej? Jasně, že není tuhej. To je čeče, dámy a pánové, tohle je jak na pouti. Střílili jste, čekejte, tam zkusím jebknout ten granát. No. Mám na to 3 hvězdičky, to je krásný. Ale jsme taky furt živej. No hora. Je o ruku kratší. Tak jasně, a tady potřebuji ukrást obyčejné osobní autíčko. No výborně. Děkuju kamero, že jsem přes tebe teďka vůbec nic neviděl. Fakt děkuju, to jako oceňuju. Tak. A předchozí problém vyřešíme úplně stejným způsobem. Tak, hotovo. A vyřešeno. Já čekejte, ne, musím jet ještě tím spoťáckým autem, to je moje kořist. A já tam není otravný, a tam není to zadělaný otravný rádio, tyjo. Jedem. Mé kořistní auto. Čekej, ten blbeček si fakt sedl dozadu, no to je teda, to je dobrý. No, jako je zvyklý být zatknutý, tak si sedl dozadu. To je škoda, že to je Aziat, kdyby to byl Afroameričan, taky napadá spousta vtipů, za který bych určitě dostal ban, ale co se dá dělat? Tak, kamže ho to máme odvíst? Kde to je? Kam to jedem pro Kristovy rány? Semdle, co tady? Jednou se mi stalo, že jsem takhle měl taky v GTA 3 dovíst nějakou postavu. A stala se absolutně vtipná věc. Těm fízlům to tomu docela trvalo, než mu došlo, že do něj bourám, co? Stala se absolutně vtipná věc, prdele, já jsem fakt přiválcoval dalšího fízla, no to je konec. Ale já bych vám dokázal, že I don't give a fuck. Taky s fízlema na chvostě tady rozflákám ty okna. Protože můžu. Jo, počkejte, tam něco bylo, to mě zajímá. Ještě jedno okno. Něco nahoře bylo, co to bylo? Aha, bylo tady tohleto, jasně. Nevadí, tak. To je vtipný, dámy a pánové, ale čím to na to? Ta brokovnice dvěma výstřelama vyhodí auto do povětří. Ale na sklo, očkejte, co to? Ale na sklo, potřebuju, jo, 4 rány, co to je? To
Já vím, že bych neměl, že mě možná zabijou, ale tomuhle prostě nejde odolat. To byl dost špatný. Ale jo, stačilo to. Okej. Au. Tady jsem jedním granátem dostal 4 hvězdičky, to je fajn. Jop, to jsem nechtěl, jsem chtěl to auto ukrást, no a co se dá dělat. A je. No, myslím, že mě přejedou. Tačkejte, já po těch chvíle radši už střílet nebudu, protože, ale 4 hvězdičky jsou ještě v pohodě, 3 jsou pruser. Ne. Hop. Chtěl jsem říct, že 4 jsou pruser, to do mě najede FBI a to je potom, jim se blbě zdrhá. Shit. SWAT. Jednotka SWAT. Dobre, myslím si, že touto cestou bych mohl utéct. Možná. Hop. Tak a vy dala království za nějaký zaparkovaný auto. Já vím, budou mým, ježišmarja. Já to snad zdechnu kvůli jedné pikačovině s granátem. Je prostě ne... Tady na tom městě najednou... Vidíte to, co já v tomto městě najednou je prakticky non-existentní doprava. Buď to, anebo je tak debilně. Počkej, tady už jsem tady nějaký balíček pro ně. Tady je úplně výborný místo, aby tady byl balíček a není tady. To je škandál. Počkej, to není možný, tady nemusí být nějaký balíček pro... Ježišmarja, ten pilot to... Ježišmarja. Ten pilot toho vrtulníku, to je jináčí flare, viděli jste to? Viděli jste to? Já to seru už. Teď je to teprve v prdeli. Já jsem mrtvej. Jsem překvapivě. Čekaj, ten blbeček by si mohl trošku vyrejchat tady. Už můžeš sprintovat, tak. Já bych rád. Proč na něj nesprintuje blbeček? Ne, chvilku sprintuje, chvilku nesprintuje. Já se v tom nevyznám. Nedokážu se v tom vyznat, ale jedem odsaď do háje. Schválně si přežiju a čekejte, já... Já jedu blbě. Už to vidím. Pardon. Ale musím říct, že... Jeden mrtvej pedestrian, jak se říká. Jeden mrtvej civilista. Asi moc svět nezboří, co? Tyhle, jako fakt... Ta FBI je tyhle, jako, dámy a pánové, hodně útržná z řečezu, když mi jde po krku. Ale jsou. Čekajte, schválně jste přežil, ale 39 zdraví. To, když to mě naperou, tak jsem pitli, ale... Pozor. Aha, To je špatný. Vystupuj, blbečku, kam to běžíš? Jako běžel dobře. Wow. Tohle bylo těsný, dámy a pánové. Teda jako ještě to stále je těsný. Ještě mě můžou dostat. Dobrá. Tyhle, proč dostávám? Proč jsem? Zatělná hra. Proč dostanu jednu hvězdičku, když vyjedu ven z toho pen spray? Nějaký broken zase. Tady jsi něco přijel, nebo co to, kurník? Tak. Hrozný. Tak. Tady koste, ale mimochodem, když tady ten vrak dotaháte tam, kde bydlíte, tak garáž je ten vrak schopná opravit. By vám to předvedl, ale blbý je, že mám málo zdraví na to, by vám to předvedl s tím autem. No když, čekejte. Myslím, že to můžeme si to předvést jako takový bonus na dnešní konec. Napřed save. Jasný. Tak, teďka tady trošičku zablokovat dveře, tak. No. Vyhodit to auto do povětří. A to stačí granát. Dobře, to neudělalo úplně to, co bych chtěl, aby to udělalo. Viděli jste sami, to auto to opravilo. Počkejte, já bych chtěl ukázat
A jak se to udělá s tím jako úplným brakem, a teď neúplně nevím, moment. Úplně nevím, to je jak ta garáž dělá kraviny, ale... Čekejte, já to nechci moc tlačit na velkou vzdálenost auto, víte co, čekejte. Já tady musím jipknout takhle granát z boku. Aha. Kam to auto zmizelo? OK, tak garáž to... OK, teď se stalo něco úplně jiného. Já jsem původně chtěl ten brak dotlačit zpátky dovnitř, ale ono se to takhle desynchronizovalo, tak chci říct. Jak se tomu říká? Desintegrovalo, ano.